Tak tohle je bývala jedna z nejmalebnějších uliček v Chrudimi na Kopanici. Byly tady krásné staré domky, roubenky, v nich staří lidé, ale dneska místo nich jsou takovéhle hrůzy. Tady to je střecha garáží. Majitelé těch garáží se nás děsně navyháněli, když jsme jim tady lítali po střeše. No, pochopitelně, že jo. No, ulice na Kopanici se nám takhle pěkně klikatí. V zimě je odsud krásný výhled na Chrudimské Hradčana, tedy kostel Nanebevzetí Panny Marie a Mydlářovský dům. V současnosti tady radnice nechala zbudovat koule terásku s lavičkami, kam se tedy nechá sednout a dívat se. Na místě tohohle domu stával takový krásný starý dům chaloupka. Tu jsme tady se svými gymnaziálními spolužáky občas chodili malovat.